Zdravím vás! Já jsem nevěsta roku 2026 a dneska si vás s sebou vezmu na 4 zkoušky svatebních šatů do 4 salonů. Dokonce 5 zkoušek jsem měla, protože do jedního salonu jsem se ještě vracela, ale já vám to všechno ukážu postupně. Pojďte se mnou prožít celý ten proces a já, jelikož už to mám za sebou, tak už jsem trošku zkušená nevěsta a určitě můžu vám tady dát nějaké rady, pokud vás to teprve čeká. Já nechápu, že já tohle říkám, ale pojďte se mnou na zkoušku svatebních šatů. Dneska mám první zkoušku. Jako vůbec na to nejsem naladěna, protože rezervovala jsem se to včera nebo předevčírem. Bylo to strašně narychlo. Do ještě jednoho salonu jdu zítra. Dneska tam jdu s mámou. Ještě jsem se doma musela umýt hlavu, ale vůbec to nějak nevypadá dobře. Ale nechtěla jsem tam mít smaznou, protože chci vypadat hezky aspoň v těch šatech. To udělá velký dojem. Předtím, než jsem na tyhle zkoušky šla, tak mi samozřejmě všude vyskakovaly tomhle videa, protože prostě internet čte naše myšlenky. A narazila jsem tam na jednu slečnu, která říkala, že pokud máte nějaký salon jako favorit a myslíte si, že právě tenhle salon bude ten, kde si ty šaty koupíte, tak určitě tam nejděte jako do prvního salonu. Jděte si předtím vyzkoušet šaty do jiného salonu, vyzkoušete si co nejvíce různých modelů, různých stříhů, různých, já nevím, látek, textur, cokoliv, barev klidně a ať máte aspoň nějakou plus minus vízi, jaký šaty můžete chtít a do vašeho vesněného salonu jít už vlastně s nějakýma zkušenostema nebo představou o přesně těch vašich šatech. Takový můj vesněný salon v Praze byl Lidia Krejčí a já jsem si tam objednala a těsně předtím jsem narazila na tohleto video, kdy mi slečna dala tohle radu, tak jsem se narychlo objednala ještě do jednoho salonu den předtím, protože to byl poslední termín možný. Takže zkouška číslo 1. Je to strašně pohádkový pocit, když vyjdete do toho salonu, tam všude ty princeznovský bílý šatičky. My jsme tam akorát byli v době, kdy byl západ slunce, takže tam na ty šaty svítilo takhle krásné sluníčko, ale upřímně v tomhletom salonu se mi nelíbily vůbec asi ani jedné šaty. Všechny na mě byly velké. Přišlo mi, že ty stříhy ani tak jakoby kvalita těch šat prostě nebyla dobrá. Vyzkoušela jsem jich tam asi 7, ale vůbec ani u jedních jsem neměla pocit, že tohle je ono. Ale aspoň jsem si vyzkoušela právě různé modely, široké a úzké. A i když předtím jsem si myslela, že budu chtít určitě široké, nejspíš, tak jsem si uvědomila, že vlastně ty úzké na mě nevypadají tak zle, jak jsem si myslela, protože já jsem strašně hubená a vysoká a myslela jsem si, že úzké šaty na mě budou takový rovní a že vůbec v tom nebudu vypadat hezky, že v tom nebudu mít postavu hezkou, ale ve finále jako tohle je ta hlavní myšlenka, kterou jsem se tam teď odnesla, že můžou mi slušet i úzké šaty. To na krku je tam toho prostě hodně, není to úplně ono. Líbí se mi docela, jak to tam padá na ruce, ten detail, ale není to ono, je to až moc na mě. Dneska už je den 2. Dneska jdu na zkoušku svatebních šatů do dalšího salonu svatebního. Musím za 15 minut vyrážet, ať to stihnu. Po tom včerejším salonu, když jsem tam vešla, tak jsem si říkala, aha, jako ty šaty na mě působily všichni, že jsou všichni úplně stejní a jak se z toho mám vybrat. A neměla jsem ze žádných šatů takový ten pocit, jo, to je ono. A mám naději teďka na ten druhý salon, kam jdu dneska, ale dneska tam jdu s holkama, plánuji se tam mega užít, dáme si prosecco, snad si mi nějaký šaty zalíbí. Ale tady asi nepotřebuji slova, protože jakmile jsme do tohoto salonu vstoupili, jenom jsem si ujistila, že ano, tenhle salon asi bude ten, kde si ty šaty vyberu, což nakonec takhle dopadlo, ale tohle je spoiler. Já vám prozradím tajemství, budu mít ty šaty dvoje, budu si je šít, jedni budu mít klasický dlouhý, hlavní, a pak druhý budu mít kratký, který se na sebe vezmu ráno a potom se do nich převleču večer až u tancování. Ty hlavní šaty vám samozřejmě neukážu, ale ty kratký jsem vám tady nechala s tím, že zatím jsou dlouhý na videu, ale já si je nechám ušít v kratký verze, tak schválně můžete hadat. Já opravdu nemůžu, tyhle šaty jsem se zkusila jako první a hned byly krásní, hned jsem se v nich cítila jak nevěsta princezna. Dále jsem taky zkusila 2 takovéhle podobné varianty, lišil se pouze vršek, ale ujistila jsem se, že to není ono. Nelíbilo se mi zkrátka, ale vůbec se mi nelíbilo, jak mi jsou přes prsa, byly mi velký, ale tyhle byly taky nádherný. Ten korzet se ještě dá sundávat, mě to dávalo takový vintage vibe, trošku s tím korzetem, ale bez korzetu se mi to možná líbilo ještě víc. Ježiš, já jsem v nich jak víla, já asi nemám jak jinak to popsat, ale cítila jsem se v nich jak taková panenka. A paní mi pak dala vyzkoušet i závoj.
kamarádky byly v šoku. Já taky. Tady těch šat je opravdu spoustu. Ta zkouška trvá 1,5 hodiny, stojí 1500, jo, jenom pro info, že ty zkoušky nejsou zdarma. Kdybychom ještě měli víc času, tak zkouším dál. A opravdu jsem tam měla co zkoušet, ale bohužel už tam došel čas, takže jako poslední tady mám potom jenom tyhle ty kratké šaty. Jo, mně se líbil ten vystřih do Ačka tady, ale něco tam nebylo ono. Od minulých záběrů uběhl už asi měsíc, takže před měsícem jsem šla poprvé zkoušet svoje svatební šaty. Dneska je 19. února, dneska jdu na druhou zkoušku, na třetí zkoušku svatebních šatů. Příští týden jdu na ještě jednu, na čtvrtou, doufám, že to bude poslední a pak se rozhodnu, ale před chvilkou byl Valentin, a to znamená 14. února, a také to znamená, že naše svatba je přesně za půl roku. Nebo už je to dokonce méně než za půl roku. Teda za 5 měsíců. Naše svatba je za 5 měsíců a méně než za 5 měsíců. Já jsem se nedávno probudila a jsem ještě taková docela sleepy. A jako chápu, že už je 10:30, ale já jsem se nedávno probudila. Naše svatba bude 14. července a už se to šíleně blíží, už bych si měla rozhodnout hlavně o těch šatech a zbytek už tak máme asi docela dořešený, ale o tom vám řeknu trošku později. Hlavní novinka, kterou máme doma, je tenhle ten černý malinký čertík. Tohle je ono. Jmenuje se Graf. Jdu si dát konečně tu svoji snídaní, kávu. Dodělám si ještě nějaké pracovní věci a budu se oblíkat, protože ve 2 mám zkoušku. Jsem si zase udělala vlasy, dneska nejsou jako povedený, si myslím, ale ono to trošku spadne a doufám, že to bude lepší make-up. Mi dneska taky úplně nemake-upoval, ale aspoň dneska svítí sluníčko, takže z toho mám dobrou náladu. Nechápu, jak si můžou holky vybrat svatební šaty po jedné zkoušce svatebních šatů. Když půjdou do jednoho jediného salonu. Já, jak jsem říkala, budu mít 4 zkoušky. A i tak mně přijde, že je toho málo. Z minulého salonu mám 2 favority, mezi kterými se nemůžu rozhodnout. A jedni šaty jsou široký, jedni jsou úzký. Takže, jak vidíte, já vůbec nemám zatím vyřešeno ani jaký typ šatu chci. A doufám, že dneska se aspoň rozhodnu, jestli chci ty šaty teda úzký nebo široký. Tak jo, pojďte se mnou. Teďko mám chvilku volného času, asi 5 minut, ale já si chci zkusit účes, který asi nejspíš budu mít na svatbě. Mně právě jako sluší víc rozpuštěné vlasy, určitě nechci mít nic tady zavázaného, i když jako tohle je také hezký, ale mě v létě aspoň by mi v tom nebylo vedro, takže si to ještě možná rozmyslím. Třeba takhle jsem si to hezky chytla, ale já vím, že já prostě mám na sobě ráda rozpuštěné vlasy, jo, takže já je nejspíš budu chtít mít takhle natočené a pak jako nějak hezky sepnuté takhle vzadu. Samozřejmě, že si to sama jako hezky neudělám úplně, ale ne, tak to mě asi nesluší, ale nevím, tím pádem. A nebo ještě existují takovýhle účesy. Jo, takže dejme tomu takhle. Jo, asi se mi opravdu víc líbilo, když ty vlasy byly tady sepnutý nahoře. Tak já jsem si celou dobu myslela, že to úplně v pořádku stíháme ve finále. Já tam mám být za 8 minut a cesta tam mi trvá 20 minut, takže budu mít zpoždění 15 minut, což je docela hodně. Jsem nasraná tak sama na sebe. Mně se líbí, že jsou jako taková letní varianta, že mi v nich nebude vedro určitě, protože jsou takový poloprosvítní dokonce. Jsou hezký. Maminka říká, že se jí to nelíbí vůbec. Mně naopak, jo. A jsou lehoučký, že mi v nich nebude vedro. Ne, já říkám naopak, že tady ten rukáv se mi během večera může utrhnout, když třeba nějak hejbnu. Tady cítím, že když ty ruce mám napětí, tak je to, že se to může utrhnout, když to budeme víc síly. Tak nejsou zlý, ale není to asi ono. Tak co říkáš?
Taky ne. Taky takový princeznovský jsou. Rukavička hezká. Tak co? Ten pás je fakt hezký. Co říkáš, mami? Jsou špatně. Ne? Krásný. Kolik bodů? Mávejte i s těma, co zkoušela předtím jiným salon. 8. Já nevím, 7, 8, ne? Tak. Už máš desítku. Motivation se nedám dál. Mama říká, že je to jak z filmu. Jo. Z pohádky spíš. A zase jo, tyhle šaty jsou naprosto nádherný. Oni měli ještě vzadu, tady jestli vidíte na sukni se dalo připnout takový prodloužený odsásek, já nevím, ale jediný co, tak jsem tady nebyla spokojená s tím, že ty šaty byly prosvítný. Nevím, jestli bych si cítila takhle komfortně potom mezi rodinou. Jsou takový něžný. A to jak jsou prohlední, případně dá se dát třeba na tí šortky k tomu, nebo jenom pradlo? Kalhoty, pak už nejsem nebudou levný. Co říkáš, mami? Kolik z 10? Ne, nevím, jestli nejsou prohlédně. Tělový kalhotky to zrovna věřeš. Pak jsem zkoušela ještě takovýhle zajímavý záboj, který se dal zavázat. A je to určitě něco originálního. Celkem v tomto salonu bylo hodně originálních věcí. A tyhle ty šaty, panebože, tohle já naprosto miluju to, jak v nich vypadám, protože to, jakou mi to dělá postavu, vidíte pás a boky, krása. Zase k tomu patřila takováhle další sukně vzadu, ale mně se to víc líbilo bez. Tohle už jsem pak zkoušela už jenom proto, že jsme měli čas a už jsem tam neměla co víc zkoušet, protože ten salon byl novej, fungují asi jenom půl roku teprve, takže nemají až tak velký výběr. Už jsem si jen tak zkoušela random šaty. Za mě asi ne, ale mámka říká, že tyhle jsou nejlepší. No. Mama říká, že ne vůbec. Čau. Čau, Holide. Já nebudu бояться остаться один на один. A teď ten poslední salon, čtvrtý, nachází se úplně v centru ve stejný čas, jako já. Tam byla na zkoušce další nevěsta, takže jsem neměla takové soukromí, jak v ostatních salonech, což mi přišlo trošku divný, když za to platím peníze. Ale zase byly tam takové oddělené zóny, takže to nebylo až tak zlé. Super, můžeme to stupnit, když tak. Jo, teda se nám líbí ta dolní část, ale tohle vypadá nahoře divně, takže to ne. Jo, to jsem říkala, že se mi líbí to Ačko a že jsou i minimalistický, ale zároveň taky jako elegantnější. Ale takový široký, obrovský. Kozu bych se musela opravit. U hodně šat je vzadu korozet, ale tady není, proto jsou mi velký, že to ani nejde dotáhnout. Šněrovaní, myslím. Tohle vypadá ale dospělejší. A dáme zdobenej nebo klasický? Asi klasický. Nebo možná maximálně krajkovej na okrajích, myslím, Ale ty se mi moc ne? A ty rukávy se sundávají. Trošku víc svatební než ty předtím. Protože jsou širší, ale zase ale jsou až moc zase obyčejní, ne? Ta hora je hezká, ale tohle nevím, jestli se mi líbí, ta sukně. To jsou lehoučky. Moc skromný. Jsou hezký, jsou asi zatím možná buď nejlepší nebo druhý nejlepší, ale přes prsami jsou velký. Je tady až moc jako, ty košičky jsou tady velký na mě, že je vidět, že je to ono takový... by se, já vám ukážu, my bychom tam když tak vložili ještě takový kapičky, košíčky. Je to tady takový masivní na mě asi. Ono by se to určitě muselo. Mamka je v šoku, tady by se to muselo slyšet, to je krátký. Mně se tyhle líbí asi nejvíc. Takže mi hezky sedle i tady nahoře, že jsou... Je to moje velikost. Mám tady nožku. Kdyby mi bylo vedro v letě, tak můžu ho větrat.
prsa, to je to, podívejte. Zkouším si kalhoty, protože ráno budeme mít focení v hotelu a já nechci, aby mě můj ženich viděl před obřadem v šatech, takže musím mít ještě nějaký outfit ráno na ranní focení. Jo, to předtím bylo lepší. Tady už jsem se zase vrátila k tomu druhému salonu, kde jsem byla, protože se mi tam ve finále líbily dvoje šaty nejvíc a šla jsem se rozhodnout pro jední, jaký z nich si vyberu. Plus mezi tím jsem ještě vyzkoušela nějaký další šaty. Ve finále jsem se rozhodla pro dvoje, s tím, že jedni si nechám udělat krátký a druhý budou dlouhý. Oboje šaty si nechám ušít a nechám si je malinko předělat, nebudou úplně stejný. Takže šaty, které jsem si tady zase zkoušela, byly hezký, ale já už jsem věděla, že mám v srdíčku jiné a už jsem ani nechtěla moc zkoušet další šaty, protože jsem si bála, že si oblíbím ještě nějaké. Jsou hezký. Ani to neurubu, že mi to ne. A myslím, že mají i kapsy. Nevím, jestli jsem se dneska vůbec pomohla. Je to ještě těžší asi teď. Ale favority jsou dva stejně, jak byly. Dvoje stejní šaty. Co říkáš, mami, na dnešek? Že dobrý, víme, co chceme. Víme? Už víme? No tam tu ne. Asi jo. Na 90% Táto víme. by se hodil. Takže pokud vám můžu dát ještě nějaké rady, jakožto zkušená nevěsta, tak to bude určitě to, že si těch šat vyzkoušejte víc a vyzkoušejte si různé typy opravdu. Přestože můžete mít nějakou vízi, jaký šaty chcete, že jste se našli někde na Pinterestu, na internetu fotky, že třeba si vám líbí tady krajkový šaty a pouze široké, ve finále vám nebudou slušet tak, jak vám můžou slušet i jiní šaty, ale vy se o tom nedozvíte, protože vy je nevyzkoušíte. Takže z začátku si opravdu vyzkoušejte třeba i různý šaty, které vám přijdou trošku cringe, nebo kterým byste určitě nedali šance takhle, když se na ně podíváte na věšáku, ale na vás budou vypadat jinak. Každý jsme jiný, každý jsme nějaký, sluší nám něco jiného. Já jsem měla hodně vyskrinovaných modelů, v jakém stylu jsem si ty svoje šaty představovala, ale ve finále, když jsem si podobné nebo úplně stejné šaty zkoušela v salonech, prostě na mě nevypadaly dobře. Takže jsem musela jet opravdu podle toho, co tam bylo v tom salonu a nechala jsem se doporučovat od asistentek v salonu, od kamarádek, s kterými jsem tam byla. Přesto jsem měla svůj názor a třeba moja mamka byla proti, ty se nelíbily žádné šaty, které se líbily mně, ale já jsem s tím naprosto v pohodě, protože je to moje svatba. V první řadě se to musí líbit mně. Takže jsem zkoušela šaty, které mi nabízela mamka, ale když si jí něco nelíbilo, tak jsem s tím byla úplně v pohodě a měla jsem tu možnost otevřenou. Já jsem si mohla představit, že tyhle šaty budu mít na svatbě i přesto, že se nelíbí mamce. Moje mamka celkem během těch zkoušek byla vtipná, protože ona na každý druhý model mi říkala ne. Další důležitá rada je to, že se prosím natáčejte a foťte během zkoušek. Jo, možná nejste všichni takový, že se rádi fotíte a natáčíte, nebo vám to může přijít nekomfortní před těma lidma, kdo tam pracuje, ale věřte, že je to jejich práce. Fotí se prostě v dnešní době každý druhý a vůbec to neberte tak, že by to bylo nějak cringe nebo tak, protože zrovna můj případ byl takový, že z tady toho salonu jsem vyšla s tím, že jsem měla buď jeden nebo dva favority, tak jsem se na ně vzala název a cenovku a pak, když jsem přešla domů a koukala jsem na ty veškeré fotky a videa, které jsme tam nafotili a natočili, tak jsem zjistila, že vlastně můj favorit jsou úplně jiný šaty. Takže to znamená, že kdybych neměla ty fotky a videa, tak vlastně mám úplně jiné šaty. Jo, protože doma si pak v klidu, s klidnou hlavou si ty fotky a videa můžete projet, popřemýšlet a proanalyzovat, jak jste se v nich cítili a jak vypadají třeba na fotce, nebo všimnete se něčeho jiného, čeho jste se nevšimli v reálu a pak třeba uvidíte, že vám tam, já nevím, trčej prsa z těch šatů, když jste bokem, ale to jste nemohli vědět, protože do zrcadla se díváte rovně. Jo, takže tohle si myslím, že je opravdu důležité a prostě fojte se. I proto, abyste si ty šaty potom mohli porovnat s šatama z jiných salonů. Je to důležité, fojte se. Další rada je v tom, že i když se vám nějaký šaty na vás nelíbí, je stejně se všímejte detailů, který se vám na těch šatech líbí. Například když si vyzkoušíte nějaký šaty a bude se vám líbit pouze vršek a třeba to, jak vám to sedí přes pas, tak se toho všimněte
protože ve finále se může stát, že žádné šaty nenajdete, které by vám seděly perfektně a můžete si ty šaty poskládat jako konstruktor z těch, který jste již zkoušeli. Skrz to, že je to plný stresu, protože musíte všechno plánovat, máte na hlavě spoustu věcí, o kterých musíte přemýšlet, co musíte zařídit, na co musíte utratit peníze. Ano, je to důležité, protože svatba je drahá a občas je to takový trošku demotivující, ale ráda číslo 1, užívejte si to naplno, protože je to once life experience, teda doufám. Snažte si tenhle moment co nejvíc romantizovat, užívat si to.